vítám vás na internetu a na YouTube a dneska vám ukážu takovou fintu, kterou používám při zatápění. Svět se totiž skládá z maličkostí a je dobré si těmito maličkostmi život zpestřovat nebo zlepšovat. A tato maličkost se týká toho, jak si připravuju zatápění. Přišel jsem na to, že se mi pořád doma hromadí různé kousky svíče. Takovýhle různý kalíšky a v těch svíčkách ještě zůstávají takové zbytky vosku. A já tohodle toho využívám a tyhle ty zbytky vosku vždycky z tohodle vyberu, rozlámu je, naházím je na papír a potom to používám jako podpalovač do kamen. Totiž vosk s papírem velice dobře hoří a za chvíli uvidíte, jak krásně se mi ten oheň rozhoří. Tak se dívejte. A protože už mě znáte, tak vám ani nemusím vysvětlovat, že tyhle ty hliníkové kalíšky potom dávám do hliníkového odpadu. Kamen zapálím, na něj dám malé klacíky a na něj dávám čím dál tím větší klacíky. A za chvíli uvidíte, jak mi to pěkně hoří. Teplo stoupá směrem nahoru, takže vždycky ten oheň se šíří od spoda nahoru. To znamená, že dávejte ty klacíky pořád nahoru a nedělejte to tak, že si dáte hromadu dřeva a na ní dáte, potom ji zapálíte nahoře. Vždycky to musíte zapalovat ze spodu. Tak a já to teď na chvíli zavřu, aby kamna chytli tah, začali táhnout a tím se tam dostane kyslík, vzduch a bude to hořet. To krásně hoří a taky to slyšíte, kočce se to taky líbí, vyhřívá se u kamen a já se vyhřívám taky u kamen, takže mějte se krásně, užívejte si teplo a ahoj.